co máme na narosky? Tady je piňata, koník. Unicorn, ano. Co dál? Pak to duha. Duhu, ano. Piňata. Pak tady je velká duha. Veliká duha, Natálky. No. Další mráčky, hvězdičky. A kde je ta Natálka? Tady je království moje. Natálka, tady je. Tak všechno nejlepší, Natálko. Tady ještě můj dort. Dortík, ještě ho zapálíme, jo? Ještě ho zapálíme a tečkom, Natálko. Co by si chtěla k narozeninám? Kuchyňku. Kuchyňku, a myslíš, že máš kuchyňku? Tady jo. Kde? Tady. Tady je. Tak Natálko, tak si to dej pryč. Opatrně, opatrně. Takhle ne, normálně to celý takhle sundej. Tak, pomalinku sundávej. A sundej si to. To je ono, ještě. A ještě to sundáme tady. Tady. Podívej se. Tvoje kuchyňka. Líbí se ti? Jo. Ale. Neboj. A už vystřelili. No vidíš, super. Hele, a ty zmáčknu tady tohleto. Nic, tak počkej, ještě zmáčky a teď to zmáčky. A čekej. Až tam bude nula, čekej. A co je vevnitř? Tady se koukej. Jo, vidíš tu páru? Počkej, vidíš tady tu páru? Jo. Vidíš ji tam? Jo. Byla tam, viď, pára. Tady. Koukni se. Jo. Podívej, líbí se ti to všechno. A koukni se do všeho. Tady máš šuplíčky. Teda s příborama. Co dál tam máš? Ukaž. Další. Ty jo, další. Co tam máš vedle? Co tady je? Je! Teda truba. Hele, a ta kuchyňka už si takhle napekla, jo? Ty jo, takovou kuchyň chci taky. Líbila by se ti taková kuchyňka, co by sama pekla. Hele, tady máš opravdivý čudlíky dokonce. Ty jsou opravdivý čudlíky. No, musíš, jde to těžko, ale jde to. No, takhle jenom točíme. Skvělý. Podívej se, co tam je. To má být jako letnička, ale bude to trošku víš, jako špajc. Máš tam všechno v košičkách takhle daný. Talířky. Tady dole ještě se podívej. To je lednička. To je lednička, ale je tam všechno. Tady máš všechno jídlo a v ledničce budeš mít i nádobí. Máš tam i nádobí, protože se sem nevešlo. Oblečo? No to máš na ty chňapky, tady jsou ty, jak se jim říká, nevíš? Rukavice. Ne, ty zástěry. A tady máš ještě taky něco, ještě nějaký táci. Ano. No a ještě sem pak dáme vodu a ještě ti tady poteče voda, to za chvilku tam dáme. Tady máš ještě tohleto, tady máš tohleto. Tohle ti taky funguje. Příbory. A tady ještě tohleto. Příbory. A tady máš na vaření, když budeš potřebovat, abys mohla míchat. A tady si můžeš umývat nádobíčko. Natálko, líbí se ti? Co? Jo? Je super? Pak? Je mi ošu! Super, máš radost? Jo. Jo, a budou další dárky a přijdou za chvilku všichni a popřejou. Zapálíme svíčky. Tak. Už to bude. Ty jak dělají rany. Tak na to oko. Jo. Natálko, všechno nejlepší. A foukej. Skvělý, super. To bylo lehký, jo. Super. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Natálko. Hodně štěstí, zdraví.
zdraví. Takže všechno nejlepší k narození nám, hlavně to zdravíčko. Poslouchej trošku. Já dí tato. Všechno nejlepší k narození nám, hodně štěstí, zdraví, lásky a hlavně poslouchej rodiče. Ano, slyšíš, jo? A tady máš přáníčko, to si taky dlouho nedostala. A tady máš taky kuchyňku, jo? To je taky tvoje, tak jo. Teda, co tam máš, Natálko? Oh, líbí se ti to? Jo, no skvělý. Tak co máš dalšího, Natálko? Co tam je dalšího? Rozbaluj, trhej. Normálně to trhej, co by to mohlo být? Co myslíš? Oh, co to je? Co to je? Hele, to máš hrneček do kuchyňky? Natálko, to je hrneček do kuchyňky, z toho budeš pít? Ne, ukáž. Ten je dobrý, tam je ale spoustu nějakých překvapení, nějakých 20 překvápek, nějaký asi tam budou panenky a takový, viď? Líbí se ti to? Jo, tak jdeme dál. Jo, tak to máš nějaký dárečky uvnitř. Co tam je? Tyjo, tato, tetovačky, ukáž. Ty brdio, podívej, budeš si moct udělat špitkový tetovačky. Oh, super, ne? Tak uděláme juhu, třeba tady ta radost nějaká. To ani nevyndáš. Tahej. Jo, co to je? A ještě furt nevím, co by to mohlo být. Barbie! Jo. Hele, Barbie kolor! Ukáž, tam bude věcí, dívej. Ty brďo, Barbie na tisíce překvapení. A kolik tam bude těch překvápek, nevíš? Píšou tady nějaké číslo. 50 překvapení. Teda, Natálku, dobrý, ne? Jo? Super, jdeme dál, co tam je? A přáníčko, no, tak trhej. Trhej přáníčko od mamky. To je jediný, viď, čtečka. A přečteš mi, co tam je? Přečtěm to. Jo, unicorn. Kdo je milý, pěkný, přátelský a mezi všemi nejoblíbenější? No přece ty, krásné narozeniny přeje mamka a taťka a Olíček. Je hezký. Co, líbí se ti? S těma očičkama, viď? To je hezký. No jo, tak všechno nejlepší, Natálko. Je koukáš. Kuky kuk. Jo, to je dobrý, dej si to na hlavu. Hele, místo očí si to dej. To je dobrý. Tyjo, Barbie Mikča, ukaž to. Tyjo, tak to je boží. Tak to chci tak jako mikinu. Natálko, tady máš od Olíčka ještě dáreček nějakej, tak se podívej, co to je. Co to je, viď? Překvapená. A ty nůžky tady byly, viď, někde? Aha, no někde to byly, ale já nemůžu najít. Kde jsou nůžky? Tady jsou na stole. Aha, na stole. A teď to máš asi prasknout. Tak to praskni. Praskni to. Počkej. Co tam bylo? Sladkost. A vysyp si to. Yes! Bombonky, ty si dám já, děkuju. Ten se mám. Je, a balonky, to máš od Olíčka dárečky. No.
Super. Celý kinder vajíčko. Ještě kinder vajíčko tam bylo. Kam zmizlo? Ztratilo se kinder vajíčko, Natálko. Natálko, nemáš ho počatama? Nemáš ho počatama, kinder vajíčko? Co? Sedni se. Ha, je tam! Tak ještě se ztratilo. Tak, Natálko, koukej se, co tam máš ještě, ještě dárečky. No, rozbal to. Koukni se dovnitř, co tam je. Rozbaluj. Ještě další dárečky. Tyjo, co to je? Koukej, unicorn pro panenku, hele. Yeah, unicorn na spaní, ukáž to. Hele, Natálko, unicorn na spaní, polštářek pro panenku, tady taky takový ten na krk, tohle, jo, tohle pro tebe, tenhle velký je pro tebe, ano, a tenhle malinký je pro panenku, tohle je velký pro ní, a tohle, to je pro panenku, takovýhle je unicorn, a tady máš, to je spací pytel, hele, spací pytel, Natálko, hele. Je, yeah. A polštářek k tomu. Líbí se ti to? Co? Je to super? Řekni jo! Natálka dneska nějak nemluví na své narozeniny, protože je to moc lidí. Viď? Kývneš? Tak já za tebe řeknu. Jo, je to moc lidí a já nemluvím dneska. Tak okni, co tam je druhýho? Ale tady trhaj. Já chci taky trhat normálně, já ti to asi všechno roztrhám. Tak ukazuj, co to je? No? Tak schválně. Natálky pyžamo nový unicorn. Super, líbí? Jo? Tyjo, to je nějaký velký, to si vezmu já. To bude mě. No počkej, leže, něco ti tam spadlo, tady. Co to je? Pro nějaký... panenky. No nekecej. Pro panenky. Je, yeah, malý šatičky. Pro panenky. Pro panenky. A Natálko, všimla si, že jsou úplně stejný jako tvoje? Koukni se, ty jsou pro panenku. A koukni na ty tvoje. Jsou stejný? Ty, a tak ty budeš mít stejný jako panenka. Líbí se ti to? Jo. A to je všechno, už víc nedostaneš. Já myslím, že to stačilo na narosky. Co, stačilo to? Jo, tak jdeme teď dát dortík. Jdem na to. Jak nechce jít ten dort? Moni, pojď se podívat, co je tady v dortě. Pojď. Tam jsou lentilky. Ty, no. Tam jsou lentilky. No, ty tam právě nejsou. Jo? Tak, tady dáme takhle. Jo, mám si, jestli chceš kytičku. Tak, tak tahej. Tahej. Nic, další. Tahej. Nic. Tahej. Ty jo, furt nic jo. Tahej, tahej. A já už vidím. Tahej. A už. No a tak padej, ne, jak to, že to nepadá? V něm. Padej. Trošku se otřes. Ty, koníku jeden. Ještě. Na levo, no. Natálko jedna, podívej, to je plnou taštičku. Úplně plná taška, ukáž. Tyjo, hromada sladkosti. Natálko, tři, dva, jedna, teď. A bouchej. Bouchej. To je ono, ještě. Pořádně.
vole. Pořádně. A ještě. Mlaď do toho, představ si někoho. Třeba jako mě, jak vzhledovce. Paní učitelku. No, ne, to ne. Ještě, pořádně, tak do toho píchni. Píchni. Ošiši, já se bojím, já jsem tady zatím. No pojď. Teda, co s tebou? Já to prejde rozbiju. Tak jo, asi hodinu. Ale když si na to dám hlavu, když si dám na to. Hele, vršek už nevypadá dobře, už vršek už David. Ciao.